Připraví Šárka Dědinová s Hakimem 2. Soutěžit bude také Barbora Popovová s Lárou 7, Tošovská Martina s Jessikou, Kolářová Tereza se Scott Tindwell a Natália Crnková s Helenou Pém. Dvojice Veronika Klímová a Apollon 5 získali 4 trestné body z tohoto parkouru a zajeli ho v celkovém čase 70,06 vteřin. Thank you.